Ahoj všichni, vítejte u nového videa a u dalšího videa Halloweenského týdne. Já se jmenuji Nikol a dneska se podíváme na případ Lindsay Buziak. Ještě předtím, než začnu, tu zmíním i můj druhý kanál na slovíčko z Nikol. Já nevím, jestli o něm víte, ale jak tenhle kanál mám zaměřený na krimi, na nadpřirozeno a na konspirace. Na druhém mě poznáte trošku víc jako osobu, kdy tam dávám vlogy ze svého života, make-up, holy s oblečením. Prostě pokud byste mě chtěli vidět i trošku z jiné stránky, Určitě koukněte i tam. Odkaz na můj druhý kanál vám dám do popisku videa a ještě tady zmíním můj Patreon, kde dávám videa, všechny, co máte tady na kanále, bez reklam. Tak jo, já si myslím, že teď už ale můžeme jít na to. Lindsay Elizabeth Buziak se narodila 2. listopadu roku 1983 rodičům Jeffovi a Evelyn. Měla ještě sestru Sáru a rodina žila ve Viktorii v Kanadě. Britskou Kolumbii ode mě tady na kanále už znáte. Pár videí zpátky jsem tu řešila právě Britskou Kolumbii ve spojitosti s dálnicí SLS, což vám o okolí podle mě dost řekne. Linci měli vždycky všichni rádi, prý byla plná energie, byla starostlivá a prý byla ten typ člověka, co si sedne prostě s každým. Třeba v jednu chvíli vytvořila samostatnou facebookovou stránku věnovanou své sestře, kde o ní psala, jak je skvělý člověk a vykreslovala ji v tom nejlepším světle, jenom proto, aby své sestře ukázala, jak moc je milovaná a jak moc jí váží. Obě k sobě prý měli nádherný vztah a nebyly to jen sestry, ale byly pro sebe i nejlepšími kamarádkami. Lindsay si po škole našla docela rychle práci v oblasti realit, dělala makléřku a bylo to pro ní hodně přirozené, protože například její táta byl realitní makléř celý svůj život a celou rodinu hřálo to, že Lindsay pokračuje v těchto šlépějích. Lindsay navíc byla ve šťastném vztahu s mužem jménem Jason Zaylow. Ten ji popsal jako neustále šťastnou osobu, která měla pořád úsměv na tváři a rozzařovala svoje okolí jenom svou přítomností. Šla z ní prý skvělá energie. Dostáváme se do roku 2008, kdy se dnešní případ odehrává a pár byl v tu chvíli ve vztahu zhruba rok. Prý spolu byli šťastní, Jason se Greenzi choval jako k bohyni a hlavně si sedli i koníčky. Jasonova rodina se pohybovala taky okolo realit a tak si měli pořád o čem povídat a posouvali se spolu i kariérně. Dokonce Lindsay začala v jednu chvíli pracovat pro Jasonovu rodinu, která měla na trhu už dobře rozběhnuté jméno v oblasti realit a prý pracovali pod Remaxem. Každopádně takhle, já vám tu vykládám obecné informace, to, co bylo známé pro kamarády, ale ono se pod pokryčkou přece jenom dělo něco trošku víc pár řešil nějaké problémy, ale ani jeden to moc nevytahoval a vědělo o tom minimum lidí. Jedním z nich byl například táta Lindsay Jeff. Lindsay se svému tátovi svěřila s tím, že je Jason hodně majetnický a snaží se jí ovládat život, takže má pocit, jako by mu vlastně patřila. Ano, na jednu stranu jí přišlo pěkné, že o ní měl starost, ale Lindsay měla pocit, že už to překračuje určité hranice. Lindsey ale Jasona milovala a nechtěla ho opustit, nejspíš prostě doufala, že si to všechno sedne, takže se pár po nějaké době přestěhoval do domu, který koupili rodiče Jasona. Hned v lednu roku 2008 Lindsey někdo zavolal z neznámého čísla. Když hovor přijala, byla to neznámá žena s tím, že se s manželem dívají po nějakém domě v Britské Kolumbii. Prý kontaktovala právě Lindsay, protože na ní dostala číslo od předchozí spokojené klientky, kterou prý přímo měla jmenovat, takže Lindsay neměla důvod, že nějakkoliv nevěřit. Lindsay telefonát mírně rozhodil, protože tahle žena jí nevolala do kanceláře ani na její pracovní číslo, ale na její osobní telefon, ale opět tím, že uvedla konkrétní jméno, to Lindsay uklidnilo s tím, že ho reálně měla nejspíš od koho dostat. Navíc žena Lindsay řekla, že hledá skoro až vilu a rozpočet má 1 milion dolarů a to jí udělalo strašnou radost, protože z většího domu by logicky měla větší výdělek. Lindsay ale čekalo dost práce, protože jí klientka řekla, že na dům spěchá a potřebovala by něco najít do následujících dvou dnů, protože se s rodinou přesouvá až z Vancouveru. Lindsay po ukončení hovoru zvedla telefon a radši zavolala svému tátovi Jeffovi, s kterým měla hodně blízký vztah, s tím, že tahle nabídka zní možná až moc dobře na to, aby to byla pravda. Přeci jenom Lindsay byla mladá, neměla moc zkušeností a v realitách teprve začínala, takže moc nechápala, proč by se taková lukrativní klientka obracela zrovna na ní. A prý i z ženy měla nějaký divný pocit a není si jistá tím, jestli s ní chce mít něco společného, protože to celkově bylo všechno hrozně podezřelé. Prý žena zněla trošku jako španělka, ale zároveň to znělo, jako kdyby ten akcent byl hraný, nebo byl prostě umělý. Co mi ještě mimochodem přišlo divné, byl fakt, že Linzi z ženy nedostala jméno ani příjmení, takže ji v telefonu měla uloženou jako Mexičané. No, táta Linzi tedy doporučil, aby zavolala té původní klientce a ujistila se, že žena pochází vážně od ní. No a od ní, že má právě ten kontakt. To Linzi taky udělala, ale bohužel se bývalé klientce nikdy nedovolala, takže nezjistila, jestli je to vlastně reálně klientka nebo nějaká hrozba. Lindsay o svých divných pocitech samozřejmě řekla i přítelovi Jasonovi a společně přišli s řešením. Lindsay klientce normálně najde dům a když bude prohlídka, Jason počká svou přítelkyni před domem, aby byla klidná a kdyby se cokoliv zvrhlo, aby byl přítomný a mohl zasáhnout. I táta Lindzi tenhle návrh odsouhlasil s tím, že i jeho to uklidní, protože přeci jenom makléřky, co často přicházejí do styku s cizími lidmi, mohou být v potenciálním nebezpečí, takže všichni měli za to, že problém pěkně vyřešili. Lindsay se tady dala do hledání domu a jak jsem říkala, měla to v krvi, takže se jí docela rychle podařilo najít víceméně perfektní dům ve městě Sejnič, který sedl přesně do klientčina očekávání. Takže hned zamluvila prohlídku na sobotu 2. února roku 2008. No a jelikož to bylo hodně na knop, tak se můžeme přesunout rovnou do onoho dne. V sobotu ráno si Lindsay a Jason zašli na pozdní oběd do restaurace Source, odkud odcházeli před půl pátou odpoledne a Lindsay měla zhruba hodinové okno do té doby, než jí měla začít prohlídka. No a tuhle prodlevu se rozhodla zaplnit tak, že sedla do svého auta a s Jasonem se rozdělili s tím, že ona si zajede domů a převleče se. Jason jel mezi tím do autoservisu, aby tam vyzvedl kamaráda a později se podařilo zajistit záznamy z kamerových systémů, kde bylo vidět, že Jason s kamarádem odjížděli o půl šesté, ale v tu chvíli už měla začínat prohlídka a jak víme, tak tam měl být pro svou přítelkyni. Jason chtěl jet přímo k domu, ale měl problém se zadáváním adresy do své GPSky, takže zavolal Lindsay, ona zvedla, vysvětlila mu, kam má jet a v průběhu hovoru mu řekla, že bude muset končit, protože Mexičané právě přijeli. Jason tedy zavěsil, konečně se mu podařilo dostat adresu do GPSky a tak hned napsal Lindsay, že mu to bude trvat zhruba 10 až 15 minut, než bude na místě. Lindsay mu na to odepsala, že s tím počítá a že tedy jde na prohlídku. Nevíme, co se přesně dělo, ale podle všeho si Lindsay myslela, že přijede jenom žena, s kterou komunikovala, ale svědci později říkali, že přijela žena i s nějakým mužem. Z Lindsay si potřásli rukama a svědci potom taky viděli, jak všichni tři doopravdy vstoupili do domu. Pár, který přijel na prohlídku, měl prý bílou barvu kůže a byli dobře oblečení. Muž byl středního vzrůstu s hnědými vlasy a žena mohla mít okolo 35 až 40 let. Měla kratší blonděté vlasy a byla elegantně oblečená ve značkových šatech, které na sobě měly červený, bílý a černý potisk. Jason s kamarádem doopravdy dorazili zhruba v 17.45, i hned napsal Lindsay, ale bohužel od ní už nikdy nedostal odpověď. Na telefonu Lindsay ale přece jenom nějaká aktivita byla asi jenom čtyři minuty předtím, než ji napsal Jason. Byla to zpráva, která spadla do hlasové schránky a tu obdržela kamarádka Lindsay, s kterou ale už delší dobu nebyli v kontaktu. Prý tam bylo slyšet jen nějaké šustění a nic z toho nebylo zřetelné. Ale bohužel se má oficiálně za to, že tahle nahrávka zachycuje poslední momenty Lindsay. Nejspíš se buď to ona sama při útoku snažila někoho vytočit, nebo měla třeba telefon v kapse a jak ležela nebo bojovala, omylem někoho vytočila. Později Jason řekl, že i když mu Lindsay neodepsala, za chvíli sám viděl na vlastní oči pár vycházet z onoho domu, kde byli na prohlídce. A prý když Jasona uviděli, tak bylo vidět, že znervózněli, rychle se otočili a zavřeli za sebou zpátky dveře. Jason si prý ale myslel, že se třeba Lindsay s párem do té chvilky o něčem bavili a prohlídka oficiálně začíná až teď. A tak si z toho nic nedělal a s kamarádem seděli v autě zhruba dalších 20 minut, než mu to všechno začalo být divné. A tak se snažil podívat do domu okny a viděl prý obrys mužské postavy, ale jinak nic dalšího. Zkoušel tedy Linci dál psát, ale ona neodpovídala. A tak šel k hlavním vchodovým dveřím a chtěl je otevřít, ale všiml si, že jsou z nějakého důvodu zamknuté. Podíval se tedy oknem dovnitř a u schodiště uviděl boty Lindsay a to začal šílet, takže prý začal bouchat na dveře, na okna, křičel, ale dům se jevil skoro až prázdný. Z auta tedy vystoupil i Jasonův kamarád a začal obcházet okolí domu, mezi tím, co Jason zavolal 911. Kamarád mimochodem našel na pozemku rozbitý plot, v kterém byla díra, takže jí prolezl a zadními dveřmi, které nebyly zamčené, se dostal dovnitř. Jako první věc, co udělal, bylo to, že šel k předním dveřím a otevřel Jasonovi. No a ten rychle zavěsil hovor na 911 a rozběhl se nahoru do patra. No a když se dostal do hlavní koupelny, uviděl tam Lindsay v tratolích. Jason tedy vytočil 911 ještě jednou a do pár minut už byla na místě policie. Bohužel soudní lékař už byl jen schopný potvrdit, že Lindsay už není mezi živými a že na ní někdo zautočil ostrým předmětem zhruba 40krát. A co bylo zajímavé, byl fakt, že na těle nebyly žádné známky po boji, takže nejspíš útok byl v hodně nečekanou chvíli, nejspíš zrovna, když byla k páru Lindsay otočená zády. Útok byl ale tak silný, že prý hruď a poprsí bylo víceméně pryč. Podle policie to vypadalo pouze na jeden ostrý předmět, ale žádný, který by mohl být braný jako útočná zbraň, nebyl na místě činu nalezený. No, co bylo dal zajímavé, byl fakt, že dům nebyl ušpiněný nikde jinde než v koupelně, nikde nebyla ani jediná kapka. Každopádně policie samozřejmě Jasona a jeho kamaráda hned odvezla do vazby na výslech, protože jasně, za prvé byli na místě činu a za druhé, pokud mě sledujete delší dobu, tak víte, že v drtivé většině případů je podezřelé nejbližší okolí oběti. Jason si samozřejmě stál za tím, že on v tom nemá prsty, že svou přítelkyni miloval a právě byli dohodnutí s tím, že přijede proto, aby se cítila bezpečněji. Jason byl raději poslaný i na detektor lží, kterým prošel a při celou dobu s policií spolupracoval nejvíc, jak jenom mohl. A tak byl z policejní stanice propuštěn. Ale i tak ho spoustu lidí dál podezřívalo, protože se po téhle události zdal kompletně bez emocí, jako by mu vlastně bylo jedno, co se zrovna stalo a já chápu, že každý člověk má svoje vlastní vyrovnávací mechanizmy, ale asi chápu, proč se nad tím tolik lidí pozastavilo, kor, když vyšlo najevo, že Lindsay dlouhodobě přemýšlela nad ukončením vztahu, takže by vlastně Jason měl i motiv. Samozřejmě ale byly důkazy z bezpečnostních kamer, které dokazovaly, že v době pravděpodobného útoku byl Jason v tom autoservise, takže mu nikdo ani nemohl co a jak dokázat. Tohle ho automaticky vylučoval. Policie tedy radši Jasona ještě o pár dní později do domu přivedla znovu a chtěla po něm, a jim ukáže svoje pohyby a čeho se ten den dotýkal, aby zjistili, jestli ty pohyby budou sedět s uspořádáním jeho otisků prstů v domě a všechno se dělo. Teď, co třeba přišlo divné, mně je fakt, že byste byli v kůži Jasona a začali prohledávat dům a běželi nahoru, protože byste měli podezření, že tam bude vaše drahá polovička. Potom byste měli za pár dní na to popsat vaše přesné pohyby a vy byste si pamatovali i takové detaily, že jste se třeba dotkli dole na schodech jednoho konkrétního místa na zábradlí. Já nevím, mně přijde logické, že v tu chvíli takové detaily ani nevnímáte, protože máte na práci důležitější věci. Každopádně tím, že Jason všechno udal do takových detailů a s otisky prstů a jejich rozmístěním to vážně sedělo, tak to policie dal prostě neřešila. Policie věří, že na Lindsay sáhl někdo, kdo už s tím měl nějaké předchozí zkušenosti a do domu jel právě za jasně daným účelem provést tenhle čin. Že o dům v konečném důsledku vlastně vůbec nešlo a taky se věří, že Línzi byla dopředu vytipovaná. O peníze nebo cenosti, jak už jsem řekla, nešlo. Všechno, včetně peněženky nebo telefonu, zůstalo na místě. Policie samozřejmě vytrasovala telefon, z kterého někdo Lindsay volal a tvářil se jako potenciální klient, ale byl to takový ten jednorázový nejlevnější telefon, který útočník zakoupil pouhé tři měsíce před tím, než Lindsay zavolal. A ten nebyl nikdy použitý na nic jiného, než na ten osudný telefonát. Celou dobu ani nebyl zapnutý, někdo ho zapnul až nějakých 48 hodin předtím, než došlo k tomu samotnému útoku. Policie se podívala i na místo nákupu a bylo placené hotovostí, takže opět nebylo pachatele jak dohledat. Co bylo zajímavé, byl fakt, že se nepodařilo v domě najít žádné stopy DNA nebo otisky prstů, podle kterých by policie mohla spustit jakékoliv pátrání po někom konkrétním. Policí tedy hned napadlo, že by to mohl být někdo najatý, někdo, kdo by už měl velké zkušenosti a dlouhodobě se na linzi připravoval. Teď se ale mírně vrátíme v čase, zhruba šest týdnů před osudným dnem. Šest týdnů zpátky totiž Lynn jela na návštěvu za svým tátou do Calgary a v té době podle telefonních záznamů prý Lindsay měla být v kontaktu s nějakým mužem, který byl zamotaný do něčeho hodně nelegálního, konkrétně do rozšiřování určitých látek. A na tenhle kruh se o pár týdnů později přišlo a spoustu lidí bylo zatčeno. Takže jedna z teorií je ta, že zatím stojí právě lidé přimíchaní do téhle celé situace, které kteří mohli mít za to, že Lindsay donášela a zapříčinila se o zátah. A prý policie ani nevyvrátila, že by to nebyla ona, právě naopak se k téhle teorii mírně přiklonili, ale oficiálně ji nepotvrdili. To by ale nevysvětlovalo koupi toho telefonu, který časově nesedí, protože na zátah došlo až o několik týdnů později. Maximálně mě ještě napadlo, že by Lindsay donášela dlouhodobě a proto už by byla braná jako cíl, ale víc informací jsem se o tom, jestli to může být pravda, nedočetla. Jako další podezřelý byl mimochodem braný i ex-přítel Lindsay Matt McDuff, s kterým před Jasonem Lindsay chodila asi pět let a bylo tam prý hodně podobných věcí a šablon, které se potom odehrávaly ve vztahu právě s Jasonem. Lindsay prý oficiálně se svým ex-přítelem neměla být už několik měsíců v kontaktu, ale ozvala se matka Jasona Shirley, která tvrdila, že den předtím, než skončil osud Lindsay s Metem, právě v kontaktu naopak byla. Prý to řekla ona sama a dokonce se jí svěřila s tím, že se Meta trošku bojí. Prý nechtěla říct detaily o tom, jaký má důvod se ho bát, každopádně prý ruku do ohně za to, že je to pravda. Co ale podle mě je důležité zmínit, je fakt, že Shirley byla za celou dobu jediný člověk, který se kdy o Metovi nebo o kontaktu jeho s Lindsay zmínil v nějakým negativním smyslu. To přišlo spoustě lidem taky divné, protože Lindsay měla hodně blízko ke svému tátovi Jeffovi. A nejde předpokládat, že by mu to neřekla, ale matce svého současného přítele by takovou věc řekla. Takže je teorie, že se Shirley prostě jenom snažila chránit svého syna. Když se na Meta totiž zeptala policie kamarádů a Jeffa, ti o Metovi řekli úplný opak. Spíš to, že Lindsay říkala, že se jí Pometovi určitým způsobem stýská. Prý dokonce řekla svému tátovi několik týdnů před touhle událostí, že má pocit, že se City vlastně od Meta nikdy moc nedostala a tak trochu na něho pořád myslí, takže nedávalo smysl, proč by se ho bála. Policie se Metovi samozřejmě podívala na zoubek, ale zjistili, že v ten den nebyl ani blízko místa činu, takže Met byl automaticky vyškrtnutý ze seznamu podezřelých. Je tu ale ještě větší teorie, které se tak nějak obecně věří, a to je ta, že zatím má prsty Jason. Vyšlo totiž najevo, že Lynn zjela za svým tátou do Calgary tenkrát proto, aby si postěžovala na to, že ve vztahu není šťastná. Ona se prý na oko zdála jako spokojená partnerka a všem to taky říkala, ale lidi v jejím nejbližším okruhu věděli, že je opak pravdou a tenkrát dokonce svému tátovi říkala, že hodně přemýšlí nad ukončením vztahu. Říkala, že ji Jason pořád kontroluje a snaží se jí manipulovat, ale cítila se jako mezi dvěma mlínskými koli, protože na jedné straně byl Jason, Lindsay bydlela v domě jeho rodičů a na druhou stranu, kdyby odešla od Jasona, tak by to mělo dopad i na její práci, protože byla zaměstnaná u jeho rodičů. Teorie je tedy ta, že Lindsay u Jasona nadhodila rozchod a on to prostě neunesl. Proč si spoustu lidí myslí, že na téhle teorii něco bude, je fakt? Že když se Jason měl dostat do domu, Prý se i hned rozběhl do patra a běžel hned do hlavní koupelny, kde byla Linzy. Jak by ale mohl vědět, kde bude, když říkal, že se dům zdál být prázdný a nic kromě mužského obrysu neviděl a navíc podle všeho tenhle dům neznala, nikdy předtím v něm nebyl? A ano, asi si říkáte, jak by to Jason mohl stihnout, když byl zachycený v tom autoservise a tam vyzvedl kamaráda, s kterým měli před dům a celou dobu byli spolu, ale potom přichází v úvahu i Jasonova maminka Shirley, která mu s tím vším snad měla pomoct. Hlavně to by vysvětlovalo chybějící známky boje, kdyby v domě vlastně Lindsay byla celou dobu s člověkem, kterému by věřila. Víme, že se Linzi cítila už tak vystrašeně z cizí ženy, takže logicky před ní by si podle mě dávala pozora, byla by ostražitá. Na druhou stranu víme, že si Lindsay s párem třásla rukou a pokud by to byla maminka jejího přítele, k tomu by pravděpodobně nedošlo. Spoustě lidem ani nesedí to, že když si Jason všiml toho, že si ho pár všiml a znervozněl a rychle zalezl zpátky do domu, že ho to nechalo kompletně chladným a čekal dalších 20 minut v autě, kor když v tu chvíli viděl samotný pár bez své přítelkyně a Lindsay mu už dlouho neodpovídala. Asi si říkáte, proč by se Jason chtěl zbavit Lindsay jenom na základě rozchodu? Ano, i takový mezi námi jsou, kteří přemýšlí stylem, pokud tě nebudu mít já, tak tě nebude mít nikdo, ale dočetla jsem se, že tím, že Lindsay bydlela v domě Jasonových rodičů a pracovala pro ně, je možné, že viděla nebo slyšela něco, o čem rodina nechtěla, aby se dostalo dál. Potom je tu ale ještě poslední a podle mě i docela důvěryhodná teorie o tom, že to nebyl náhodný pár, ale opravdu to byla zástěrka a lidé na prohlídce byli najatí. Nejde předpokládat, že by šlo o náhodně vytipovanou osobu ani tím způsobem útoku, vypadalo to, že by v činu hrálo spoustu emocí. Nikdo z okolí Linzi ale nepřišel na nikoho, komu by tímto způsobem Linzi mohla ležet v žaludku. Bohužel, dneska zůstáváme jenom u teorií, protože se tenhle případ zatím nepodařilo vyřešit. Prý si táta dal za svůj životní cíl to najít útočníky a dokonce vytvořil i GoFundMe stránku, kde lidé můžou posílat finanční prostředky, které budou sloužit k vyšetřování. Chce taky založit speciální linku, tam by volali lidi přímo jen s konkrétními typy, které by mohly pomoct najít vyníka, chce za to natisknout plagáty a vylepit je po celých státech a prostě chce celkově tu částku využít k větší propagaci tohoto případu. On sám do tohoto případu dal skoro všechny peníze a prý se měl navíc ještě soudit s Jasonovou maminkou Shirley, protože Jeff založil stránky o své dceři a o tomhle případu, a lidé se tam mohli účastnit fóra a spoustu lidí tam tvrdilo, že zatím právě stojí Jason se Shirley. No a Shirley říká, že se jim o hodně zhoršila kvalita života právě kvůli téhle diskuzi. Každopádně jsem se dočetla, že v roce 2021 policie řekla, že by se snad mělo trošičku hnout s tímhle případem, protože došlo k velkému pokroku v nějakém rozeznávání DNA a oni snad měli na něco přijít, ale já jsem teď hledala nové informace a zatím jsem nic nenašla. Takže pokud do budoucna přece jenom dojde k nějakému přelomu, tak já vás určitě budu informovat. No a to bude za mě pro dnešek všechno. Já si moc ráda vyslechnu, co si o tomhle případu myslíte a jaká je vaše teorie. Jestli byste se přikláněli k nějaké, kterou jsem tady dneska představovala, nebo vás napadlo ještě něco jiného, protože takhle tím, že Jason hodně manipuloval, by za mě dávalo smysl, že by nechtěl rozchod unést a tím pádem by v tom třeba měl prsty, on by dával smysl i ten gang, který jsem tu zmiňovala, takže Bůh ví, Bůh ví, co na tom bylo, ale myslím si, že Jason v tom přece jenom prstíky mít mohl. Jinak já bych tady chtěla hodit ještě jedno vyjádření, to chci, aby bylo první a poslední na tomhle kanále. Já bych vás moc chtěla poprosit o komentáře hlavně k tématu, protože poslední dobou se nám tu rozšířil takový nešvar, kdy se v komentářích řeší hlavně nějaká moje proměna a to, jestli už jako na někoho nejsem moc a tohle tu to opravdu na kanál tahat nechci, nemá to s kontentem tady nic společného a v tomhle bych vás všechny poprosila o respektování mé vlastní cesty, kterou já tady na kanále nikdy nezdílela, otvírat to tady nikdy nebudu, takže abych to zhrnula prostě budu ráda, když budete komentovat k tématu, já si toho moc vážím a jenom takhle já budu všechny komentáře s mou váhou ať už negativní nebo pozitivní mazat, protože opravdu tady na tom kanále a vlastně na žádné jiné sociální síti mou váhu nebo mou hubnoucí cestu otvírat nechci, protože nechci být člověk, který je celý život definovaný váhou, myslím si, že by to mohlo výst k větším problémům kdybych si tu váhu potom pořád potřebovala kontrolovat, abych se cítila nějak cena. Takže prosím, a budu si toho moc vážit, když tady toho necháme a budeme se soustředit přímo na ty témata, které já pro vás zpracovávám. Tak jo, já moc děkuji za zhlédnutí dnešního videa a budu se těšit zítra u Halloweenského speciálu, kdy snad, pokud budu stíhat, myslím si, že jo, vám vyjde jedno video dopoledne a druhý zase takhle na večer. Mějte se krásně a ahoj!